Celou řadu koncertů, divadelních představení a hudebních pořadů má v plánu Kulturní dům Zábřehu v první polovině letošního roku. Tak já bych mohl pozvat diváky České regionální televize Zábřeh na několik koncertů, které plánujeme v měsíci březnu. Tím prvním koncertem bude vystoupení Kamila Střihavky, to se uskuteční tady v Kulturním domě 12. března. Kamil Střihavka vydal na přelomu roku nové dvojalbum s názvem Best of a podtitulem 20 let na scéně. Vlastně k podpoře tohoto alba vyráží na jarní tour se svou skupinou Leaders. O týden později 19. března se uskuteční koncert písničkáře Vlasty Třešňáka. Vystoupení se bude konat v prostorách kina Retro. V březnu ještě čeká zábřežské publikum koncert místní skupiny Pink Floyd. Skupina Pink Floyd minulý týden zahájila republikové turné podpoře své nové desky, kterou natočila na začátku letošního roku. Po turné má spoustu zastávek a tou zábřežskou zastávkou je koncert, který se koná 26. března tady ve Velkém sále Kulturního domu. A vystoupí tady i další hosté, budou to tři kapely z Ústí nad Labem, jedna kapela z Liberce a potom zábřeští hudební benjaminci Troubadours. Tady bych možná upozornil na to, že se velmi liší cena v předprodeji, tady 95 Kč na tento koncert a potom na místě návštěvníci zaplatí 145 Kč. Do Kulturního domu míří také divadelní představení se známými českými herci. To nejbližší s titulem Zamilovat se uskuteční 25. března zase ve Velkém sále Kulturního domu. Je to konverzační komedie o tom, že se dá zamilovat vlastně v každém věku. V hlavní roli s Janou Paulovou a Pavlem Zedničkem. Koncem dubna přivítáme v Zábřehu další vynikající herce. Bude to Karel Roden a Jana Krauzová, kteří vlastně přivezou rovněž komedii. To divadlo se jmenuje O lásce. No a mohu prozradit, že na další měsíce, to znamená na květen, na červen plánujeme další zajímavé tituly. V květnu to má být komedie s názvem A do pyžám s divadlem, bratislavským divadlem Lasica Satinský, hledáme termín na titul Rybáři královský. To by měla být komedie, kde se představí opravdu excelentní slovenští herci Milan Kněžko, Milan Lasica a Emilia Vašáriová. Zábřežská kulturní myslí i na dříve narozené publikum. V březnu připravujeme koncertní vystoupení populární pěvecké dvojice Eva a Vašek, to se uskuteční ve Velkém sále Kulturního domu 19. března, to znamená den, kdy má svátek Josef, takže očekáváme jako vždycky velice slušnou návštěvu. V dubnu připravujeme vystoupení dechové hudby Hulíňané a v květnu, myslím 16. května, přijede do Zábřehu slovácká krojovaná kapela Mistříňanka. Novinkou bude satelitní koncert festivalu Sázava Fest. Ten se uskuteční 24. dubna, tady ve Velkém sále vystoupí tu skupina MIG 21 s Karlem Macháčkem, vystoupí tady Xindl X, Rybičky 48, Narcotic Fields a další kapely. Na letní měsíce zábřežská kulturní nechystá okurkovou sezónu. Také na toto období připravuje tradiční akce i novinky. Na konec června plánujeme už 7. ročník festivalu 7,5 Fest, který se uskuteční 27. června na plaveckém areálu v Zábřehu. No a pak to bude v červenci ještě jeden open air koncert, bude to vystoupení skupiny Čechomor. Letos poprvé připravujeme zhruba na polovinu srpna takový týdenní program s pracovním názvem Zábřežské kulturní léto. Ten by se měl uskutečnit v nově zrekonstruovaném prostoru před zámkem. Plánujeme tady několik divadelních představení, několik koncertů, ale na tom dramaturgickém plánu teprve pracujeme a ten může být součástí třeba další nabídky.